Zdravím vás, já se jmenuji Jirka Huska. Výuka kresby nebo malby na dálku, distančně. Věc, na kterou se mě lidi ptali už během té jarní karantény. Já jsem se tomu tehdy dost bránil, radši jsem to vyřešil tím, že jsem udělal konzultace zdarma, že mi lidi posílali věci, co namalovali, nakreslili doma, já jsem jim to prostřednictvím veřejných videí okomentoval. Teďko, no, všem trošku čas postoupil. Rozhodně to není tak, že bych neměl co na práci, i kdyby byla úplný lockdown a vůbec bych nevycházel z baráku, tak mám plno rozdělených obrazů, na některý mám dokonce i termíny, jiný připravuju na výstavy pro příští rok, když to bude možný, takže toho, co malovat, je opravdu dost. Ale problém je v tom, že kurzy, ve kterých učím, a neučím tam jenom já, ale i plno jiných lektorů, v Balbínově ulici na Praze 2, malování a kreslení, tak byly zavřeny už během té jarní karantény. No a teď, kdyby měly být zase na nějakou dobu zavřený, a já si upřímně myslím, že to bude díl než těch 14 dní, protože všechno k tomu směřuje, no tak takováhle další uzavírka by už mohla být likvidační. Proto je na čase vymyslet právě nějaký způsob takovýchhle videokurzů, takovýhle zprostředkovaný výuky pomocí kamery, pomocí internetu a kamery. Právě na základě toho, že jsem dával ty veřejné konzultace a na základě toho, že jsem dělal konzultace pro lidi během té přestávky, pro lidi, kteří mi chodili normálně do těch prezenčních kurzů, tak už si dovedu představit, jak by takováhle výuka přes internet mohla probíhat. A sestavil jsem takový základní kurz. Bude to zatím kurz pro začátečníky, nejenom proto, že hodně lidí je právě z té skupiny začátečníků, hodně lidí si chce zkusit aspoň ty základní věci v kresbě. Bude to takový shrnutí těch nejdůležitějších věcí, ale hlavně taky proto, že přece jenom takovýhle kurz se dá pro ty začátečníky sestavit nejlíp. Potom, když jsou to nějaký už hodně pokročilejší lidi, kde řešíme drobné detaily, taky si myslím, že by to šlo, ale je už to o trošku náročnější. Takže právě pro začátek je ideální udělat kurz pro začátečníky. Hlavní věc, celý to je koncipovaný tak, aby to bylo kreslení věcí, který má prakticky každý v domácnosti a nebo je může něčem nahradit. Jak to celý bude probíhat? Každý úterý natočím video, kde dám nějaké zadání nebo proberu nějakou problematiku, dejme tomu třeba perspektivu pravouhlých předmětů. Video se pošle účastníkům a ty budou mít vlastně necelý týden na to, aby podle tohoto mýho návodu něco nakreslili, aby si vyzkoušeli tuto problematiku. Samozřejmě to můžou posílat už během toho týdne, já třeba dám nějakou rychlou odpověď, typu tady se to rozbíhá, tady to chce narovnat, tady to chce naklonit, tady to chce zakroužit a podobně. A potom během dalšího úterka si vezmu všechny ty fotky věcí, co jste nakreslili dohromady a udělám k tomu komentář. Plus natočím zase další zadání a zase na to bude týden. Tedy jakmile vám přijde video, protože budu natáčet v úterý, ve středu byste to měli mít v mailu, to znamená, že do dalšího úterka bude čas mi to naposílat, abych to takhle zpracoval. Rozmyslel jsem, že by to bylo 8 takových zásadních základních témat, tedy dohromady 9 videí, protože v prvním videu dám jenom zadání, pak vždycky další videa budou zadání plus komentář a poslední video bude nějaký závěr, jenom komentář k tomu poslednímu tématu. Celý ten kurz bude založený na kresbě, nebudeme teda zatím dělat s barvama. Bude to založený vlastně na perspektivě, lince a stínování. Ten přehled témat není nic tajného a nebude to žádný překvapení, ale hned vám to přečtu. První lekce by byly pravouhlý předměty, tedy nějaká krabice, židle, štokrdle, zase podle toho, co kdo bude mít doma. Druhá lekce budou zaoblený předměty, tedy nějaký válec nebo válcovitá váza nebo nějaký kelímek, třeba zase podle toho, co kdo bude mít. Třetí téma hrnek anebo džbán, to protože to má nějaký ucha. Ty jsou zase náročnější na zobrazení v prostoru. Potom obrácená židle, kde už je to šiknější. A potom hudební nástroj, ideálně třeba nějaká kytara, housle, mandolína nebo něco takového, která bude nejdřív
zepředu, aby jsme si řekli, jak vlastně ty tvary vyjádřit. A další lekce potom bude taky teda ve zkratce, což je takový opravdu, si myslím, vrchol zvládnutí perspektivy, že kdo dokáže ve zkratce takhle keteru nakreslit, tak už hodně pokročil. A poslední dvě lekce budou zase naopak takový amorfní předměty, které nejdou úplně tak jako logicky vždycky odvodit, co se tam kudy line. A to bude jednou zmuchlaný papír a jednou to bude draperie, tedy víc cvičení a stínování. To si myslím, že je takový základní balíček věcí, který by si měl každý vyzkoušet. No a když o tenhle ten kurz bude zájem, tak můžeme udělat nějaké pokračování pro už lidi, kteří třeba tímhletím si prošli, nebo kteří by chtěli něco trošku náročnějšího. Zase podle toho, jaký budete mít třeba připomínky, nápady, tak to můžeme nějakým způsobem vyvíjet. Co bych rozhodně s tím počítám, že já nejsem člověk, který je pro nějaký striktní diktování nějakého plánu. To znamená, když si někdo bude chtít kreslit něco jiného, nějak to odbočovat, tu se zeptat na tohle, tu se zeptat na to, tak jsem tomu maximálně otevřený. Ale důležitý je, že tam je vlastně taková základní kostra, aby lidi věděli, čeho se držet, aby to nebylo jenom první lekce stejné jako ta osma, že by lidi malovali, kreslili, co je vždycky napadne, a že by to nemělo žádnou gradaci. Takhle je to vyvinutý opravdu od toho základního, tedy té prostorové perspektivy lineární, po to zvládnutí prostoru něčeho, co nelze úplně tak vlastně definovat. Prezenční kurz je samozřejmě prezenční kurz, nicméně si myslím, že někomu by i tenhle ten videokurs mohl vyhovovat víc. A teď nemyslím jenom proto, že je z druhé půlky republiky, nebo že by to nestíhal kvůli práci, ale i kvůli tomu, že když jsou to videa, tak je vždycky na všechny dost času. Pustíte si to několikrát, abyste tomu pořádně porozuměli. Můžete průběžně posílat ty věci. Máte hodně času na to si to vlastně nakreslit. Takže to si myslím, že by mohlo docela fungovat a jsem docela se na to těším. Vzhledem k tomu, že vlastně člověk se na to nebude muset vymezovat nějakou přesnou hodinu v týdnu nebo nějaký přesný časový úsek, tak nemusíme otálet s tím spuštěním, takže já bych to první dal od 21. října. To znamená, že to je někdy za týden. No a protože je to 8 lekcí, tak kurz by měl být hotový někdy v půlce prosince, tedy na Vánoce budete mít klid od perspektivy a od zmuchlaných papírů a těchto věcí. Délku těch jednotlivých videí tu radši si netroufám odhadnout, protože bude záviset na aktivitě jednotlivých účastníků a i na počtu účastníků. Těch bych dal 15, ne víc, aby to nebylo přehlcený. A hlavně, jak jsem říkal, mám hodně práce, takže víc asi bych už nestíhal. Uvidíme potom, když by se spustili nějaký další videokurzy, třeba by potom mohl být větší počet, ale zatím bych to opravdu nechal v tomhletom limitu. Co se týče té konzultační části videí, tedy to, kdy budu dávat ty obrázky, fotky od jednotlivých účastníků, tak kdyby se někdo jeho styděl a nechtěl, aby to viděli ty ostatní, no tak mu to okomentuju soukromně, třeba se můžeme zatelefonovat, nebo to napíšu mailem, nebo mu to natočím extra na video. Ale dobrý by bylo, kdyby jsme to mohli takhle dávat pohromadě, protože je to i inspirace pro ty ostatní, když vidějí, jak kreslejí ty jiný účastníci kurzu. Ale zase nic povinného. Takže si dovedu představit, i kdyby tam byl někdo, kdo by dával víc přednost nějaký pasivitě, že by to třeba nechtěl ukázat, jenom by si vyslechl ty jednotlivé komentáře, ty jednotlivé rady, tak je to pochopitelně možný. Vybavení, které k tomu budete potřebovat. Malířský stojan samozřejmě kdo má, tak je ideální, ale dá se obejít i bez něj. Třeba když se opře prkno nebo nějaký desky o židli, tak můžete to mít docela pohodlně a může se docela takhle s přehledem na tom kreslit. Tedy nějaký prkno, destička, případně opravdu i normální zavírací desky můžou posloužit jako kreslicí prkno. A potom základní kreslicí potřeby. Tuška nebo přírodní uhel nebo čím se komu dobře kreslí. Protože nechci ten kurz dělat jako kurz různých technik, ale opravdu kurz toho, aby se člověk naučil kreslit. Protože podle mě je důležitý naučit se kreslit a ne tolik naučit se, jestli se tohleto rozmývá, tohleto rozmazává, s tímhle jestli se šrafuje. To podle mě opravdu není tak důležitý. Hlavní je zvládat perspektivu, zvládat zkratky.
Tedy potom další potřeby guma, plastická guma ideálně, nějaká lepenka, kterou se přilepíte papír. No a ty samotný papír je opravdu obyčejný baličák, takový ten šedej nebo béžovej nebo do pískova. Úplně ideální, nejenom proto, že díky tomu, že není tak intenzivně bílej, tak to na něm vypadá líp, ono to má pak takový starobylý nádech, ale ono se na to i dobře kreslí. Bílá čtvrtka je taky použitelná, ale někdy ku podivu ta kresba na ní nevypadá tak dobře, protože je to moc svítivý. No, výhoda u té bílé čtvrtky je, že můžete pracovat opravdu s tím maximálním kontrastem od největšího světla po největší tmu. Tedy vlastně z toho smyslu, od cvičení, to význam má, ale jako samotná ta kresba vypadá ku podivu líp na tom baličáku. Ještě k tomu limitu lidí, kdyby ten kurz nebyl celý naplněný a někdo by se chtěl přidat třeba po týdnu, po dvou, po třech, tak pak si myslím, že by to bylo možné. Poslal bych mu ty videa, které už jsme probrali, a on by to dohnal, že by si nakreslil všechny ty témata, takže si myslím, že tohle to možný je. Pokud náhodou by došlo k tomu, že by ta karanténa pominula a já bych zase dělal normální kurzy, tak stejně nic nemění na tom, že tyhle ty by se už rozeběhly, takže akorát každý úterý po tom, co přijdu z kurzu, bych ještě natočil videa, ale všechno by fungovalo tak, jak jsem právě popsal. Potom, aby nedošlo k nějakému zmatení, tak tenhle ten videokurs rozhodně není něco jako náhrada za ty prezenční kurzy. Kdo má zaplacený prezenční kurzy, tak všechny nahradíme potom, až pominou tyhle ty opatření. Ale kdo by teda chtěl, tak případně bude možný, aby část třeba toho kreditu z těch prezenčních kurzů si převedl na tenhle ten videokurs. No a pokud by to fungovalo, tak vymyslím, jak jsem říkal, další kurzy, které by na to navazovaly, a třeba i nějaký kurz s barvama, nějaký malířský. Pod tímhletím videem najdete především odkaz, kde se můžete na stránkách malování a kreslení přihlásit na tenhle ten zmíněný kurz. Tam bude rozepsaný všechno, teda všechny ty data, kdy jak to bude, bude tam napsaná cena. A potom, co se přihlásíte, tak dostanete mail, přes který budeme tohleto řešit. Udělám si na to extra mail, abych opravdu měl tyhle ty věci pohromadě, aby se mi to nepletlo s něčím jiným. No a můžeme to spustit. Pod videem, jako vždycky, najdete odkazy, především pro ty, kdo vlastně mě neznáte nebo neznáte, co maluju. Tak je tam můj Facebook, můj Instagram a můj web, na kterým najdete teda moje obrazy. A to je pro dnešek všechno. Já přeju, ať se vám dobře daří, ať jste především zdraví a mějte se. Ahoj.